Dlouhá, plná, kulová zbraň. Dlouhá, protože není krátká. Drží. Pionní zásobník. Někteří chtějí, aby se udělal rád 2-3. To znamená, abych se uvěřil, že mi skutečná hůlce vypadla ven. Komora. Šachta. Zavřu. Měřená rána jistoty. Minda. Který dám závěr do zadní polohy. Máš zkoušť. Tohle je závěr. Jo, ještě se podívám. To hlavně. Závěr. Pouze do závěru. Hlaveň. Sporka jednoduchá. Kouknu hlavně. Raz. Dva. Tři. Komora. To raz, dva, tři není povinný. Někdo to dělá, někdo to nedělá. Někdo to chce. Pojistu dám. Hráň se s pojistkou. Hráň se bez pojistky. Pokud bych byl levák, je to obdobný. To znamená, tuhle ruku máme statickou, máme plus 100 silnější zásobník. Komora šachta. Rána jistoty. Hotovo. Zase závěr. Do závěru. A ve. Borka je důležitá. Podívám se do hlavně. Čas. Jo, je to jak pro leváka, tak pro praváka, co jsem předvedl.